karty, vy máte, Vladimírku, víc štěstí než rozum. U mě si tajní podávají dveře tajně. Zatímco vás vedou živýho, živou ulicí, kurva fix. Taková sláva mě nikdy nepotká. Jste jako kočička na čokoládě. Ještě byste měla mít pod krčkem mašli. Aby mě kocouři našli? Panenko Maria, co to máte v tom půl litru za krásu? To není pěna, to je šlehaná smetana. Paní Marie, ta vaše hospoda, to není jen tak nějaká putika. To je kaple betlémská, ve které se každý host hovorem stává tím, kým býval. A nebo tím, kým chtěl kdy být. Jste růžové prasátko s barvou opadávající pivoňky. A co jste vy? Já? Meteorologická stanice, která má místo mozku houbičku na drátkování nádobí. Slyšel jste to, doktore? Kurva fix. Něco takovýho by si nevymyslel snad ani Morgenstern. Který ho zrovna překládám. Pro koho to zase jedou? Že by pro mě? To je memento mori. Kurva fix, už mi zase nic není. Ale stejně musím vylíst tam, kde budu nezranitelný. Do posledního patra indické filozofie, kde je nirvána, je ulpívání. Ale protože Vladimír je schopnej všeho, tak odkopnu žebřík, abyste za mnou nemohli.